Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tohle video je silně inspirovaný tady tím videem, takže tímhle děkuju a máte ho i v popisku videa. PvP, funkce v Minecraftu, kterou využíváme úplně všichni, ať už v survivalu nebo na PvP serverech. A já jako člověk, který PvP hraje už nějakou tu dobu, tak hraju docela slušně. Každopádně i tak bych se tomhle chtěla o dost víc zlepšit a proto je tady tohle video, na který budu mít 7 dní a každý den budu trénovat a na konci zjistím, jestli jsem se nějak zlepšil a nebo jestli to je pořád stejně marný. A teď už pojďme na první den trénování. První den jsem chtěl hned začít trénovat, tak jsem se napil na Mindman a najednou mi napsal fanoušek, že se mnou chce zahrát. První den trénování může rovnou začít. Večer jsem ještě hrál nějakou dobu a snažil se zlepšovat na PvP gymu, ale zjistil jsem, jak jsem špatný, takže jo. Musíme jít dál a zítra už by to chtělo nějakou pořádnou taktiku a trénovat V-tap, S-tap, block hit a podobné straníčky, takže zítra se na to vrhneme. Den 2. No, takže jelikož jsem první den jenom hrál, tak jsem neviděl samozřejmě žádný výsledky. A proto jsem si řekl, že by to chtělo trenéra, nebo aspoň dostat pár rád od někoho, kdo PvP fakt umí. Bohužel Xeron nevěděl, co mi říct, takže nic. Ale děkuju ti za snahu. Každopádně jsem dneska chtěl trénovat blogy, V-tap, S-tap a podobné srandy, abych se zlepšil. A hlavně aim, protože jsem zjistil, že můj aim je úplně marný. Můžete posoudit sami, ale jo. Proto jsem se šel podívat na tady ten skvělý tutoriál, jak se zlepšit v PvP. A potom jsem šel hrát nějaký PvP s dalšími lidmi, co mi napsali na Discord, že se se mnou můžu zahrát, takže jo. You what? Nick Dak Patty Whack, give a dog a bone that was taking out your back. Hit you all the fucking dome when I look into your eyes. I know you're not about to last. With the two of them. You the what? Smoking on the getting green on the scene with the lean. And my team gonna be Mr. Dream. I achieve no fiend. Can I strip against the cream? I slide on the key 2020 on the scene. She got them hands on her back. Ask for the 100 in cash. He gonna let his tongue lash. She gonna give him a rash. I'm gonna get inside Dominic's wing and go to the space needle. I used to. Okay, a po té epické pauze na hraní s lidmi z Discordu jsem šel trénovat Veta na PvP Land. Ok, jsem tady na PvP Landu a jdu trénovat aim na PvP boty. Takže, já samozřejmě dám první easy bota. Toho bych měl porazit jak nic. Jo, nějaký prasátko, je to hezký technobite, snad to není. Jo, jo. Nice. Ale třeba ne, třeba mi překvapí a zničíme. Okay, tak asi ne. Bot, ten má už 10 CPS a má reach 25 bloků, nebo range, jakože. Toho bych měl porazit, pravděpodobně 10 CPS a já mám 20, takže. Okay, ten už je trochu těžší, ale jako je takový lehce nadprůměrný hráč z SGček. Teďka jdem na experta, ten bude už pravděpodobně dost těžký, to asi nezabiju. Aha, tak. Expert bot je mrtvej, tak jdem na hackera. A je to opice, ne takto. Okej, tak. Toho asi úplně neporazím, ale zkusím ještě pár pokusů.
OK, tak jo, asi pátý pokus a zabil jsem hackera na PvP modu. Bota, takže good game. Takže, asi po hodině a půl se tady hlásím. Hrál jsem hlavně s expert a hackerama botama. A mám asi 7 killů hackerů. A desítky zabitých expert botů. Takže jo, to hodnotím hodně kladně a já si teďka dám pauzu, protože už mě to nebaví, děkuju. OK, 1-3 a mám takový trochu fail. Stalo se to, že jsem tak trochu zapomněl, že mám vlastně tuhle challenge. A jo, jsou 4 odpoledne a teprve začínám, takže dneska to bude asi trochu slabší. Každopádně jdeme rovnou na to. Tak jo, fajn, dneska bych chtěl trénovat hit select. Je 3. den. A můžeme jít asi rovnou na to. Budu to trénovat teda na easy botech a na sumu. A hit select je vlastně to, že je svoje hity času. Protože tohle, takhle jsem hrál do teďka, že jsem klikal jak úplně čutě. A teď vám ukážu, co je hit select, abyste to pořádně pochopili. OK, hit select je vlastně tohle. Že takhle časují ty své hity, které vypadají potom o dost efektivnějc. A jo, to bych chtěl dneska si pořádně natrénat, jak to, že žije pořád. OK, tohle bylo třeba zrovna fakt hezký. Teďka to jdem chvilku trénovat a uvidíme, jak to bude na konce. OK, hlásím se asi po nějakých 30 minutách trénování a teďka bych chtěl udělat nějakou hezky 360ku to, takže jdem to vyzkoušet. OK, Technoblade, tak to bychom, to se nedám. Ty blázne, na první pokus, tak docela solidní, no. Každopádně borci, mezi tím se tady fightím tady toho francouzského budoučka, tak bych byl moc rád, kdybyste zanechal like odber, protože tohle video je pravděpodobně nejpracnější, co jsem kdy točil, takže jo, budu za to moc rád. OK, fajn. OK, trénoval jsem teďka nějakou dobu 360, udělal jsem jich asi 15, asi za 20 minut. A teďka jdem vyzkoušet hit select, akorát, že nebudu chodit jenom rovně a budu se u toho hejbat jako VSAD normálně. Jenom abyste viděli, co teďka myslím, tak to bude to, že doteď jsem chodil takhle jenom rovně proti ním, ale teďka, že bych se chtěl u toho takhle víc hejbat. Yes. Přesně takhle. Potom do toho zakomponovat nějakou 360, možná v 5 a bude to perfektní. Ale jakože to, že tady ten easy bot je asi jako lehce podprůměrný hráč na SGčkách, jakože je dost fajn, protože když půjdu na SGčka, tak to bude už dost jednoduchý pro mě. Takový medium bot, on má trochu divný ping tady, takže uvidíme, jak to půjde. Thank you.
Tahle mapa je ale na nic, nejde nic vidět. Ty blázne. Jej. Okej, zkusím na expertovi udělat tady to, ale to se mi pravděpodobně nepovede. Že ten má už hodně CPS. A takhle s dvouma CPS. To neudělám nic tady, no, bohužel. Ty blázne, to bylo hodně pěkný, jakože. Okej. Dám medium a budu v F5. To aim není nic moc, no, ale dám to úplně v pohodě. Co hard v F5? Na hit, takže, okej. Hit select F5 na hard botovi. To je úplně epický combo, ale počkej, to se moc nepovedlo. To v FPC se nedám na hardbotovi, každopádně bych to mohl zkusit jako normálně. No, hardbota hit select nezvládnu. Jinak normálně, jenom abyste viděli, že to není těžký, jo. Když si vezmu hardbota a budu butterfly klikovat. Tak je to úplně v pohodě. Okej, trénoval jsem ještě večer na Mindmanu. A potom večer o to jsem streamoval, ten skvělý stream, jeden z mých nejúspěšnějších, takže vám všem děkuju. Ten stream byl parádní a můžeme jít rovnou zítra na další den trénování. Zatím čau a já jdu spinkat. Den 4 a 5 jsem prostě jenom trénoval a snažil se zlepšovat v jednotlivých kytech, jako je UHC a nebo boxing. A den 6 jsem streamoval, hrál jsme spousty PvP serverů a dávám tady teďka do karty odkaz na ten stream, můžete se podívat, budu moc rád, rovno tam můžete dát like a nějaký pěkný komentář, stejně jako tady po to video, budu moc rád. A teď už se jdem rovnou podívat na den 7. A teď upřímně už jdou vidět velký výsledky, po 6 dnech tréninku jde vidět, že se to fakt zlepšuje, takže kdo by chtěl se zlepšit v PvP, stačí vám 7 dní a bude to lepší borce. No, den 7 jsem ještě hrál a snažil jsem dopilovat ty techniky V-tapu a block hitu a teď už se dostáváme ke konci videa. No, abych se přiznal, sice jsem o dost lepší teďka v PvPčku, každopádně nevím, jestli se to úplně vyplatilo, protože jsem do toho dal spoustu času. Ale vy, který si to chcete zkusit, určitě vyzkoušejte. A tím, že nemusíte z toho dělat video a stačí vám se normálně zahrát, tak to budete mít mnohem efektivnější. Takže kdo chce, doporučuji. Ale není to nutný, borce. PvPčko není všechno. Takže já vám děkuju za zhlédnutí videa, doufám, že se vám video líbilo, dal jsem se na něj zatřívačem strašné práce, byly to fakt desítky hodin a budu moc rád, když zanecháte like, odběr, zvoneček, pošlete to kámošovi a jo, uvidíme se u nějakého dalšího videa a snad trochu dřív, ok? Čau!